klapku. Poprvé, jo? Jednou poprvé, nebo jak se říká správně. Jak si klapku, jo? No, tak si klapku. Jo. Jo, A jeden. To jsou vaše práva. Moje obdržení, prosím, nečtěte a i nesmrt. Jak je to dál? Jak je to dál? Tady, aha. Ne, o registraci, plat. No. Tak jo, jak je to dál? Žádost o registraci. Kde máš ten zádrčný papírek? Hodně, už ho nemůžu najít, víš? Hodně štěstí, Bohem. Pojďte se, zde najdete hodně kamarádů. A kamarádek. Tája. Kamarádů. Musím se jít vyřídit, vyčůrat se, jít vyřídit další žádost o registraci. Teď jsem to zapomněl. Takže vaše žádost byla potvrzena. Vítejte, majstra Milo. Třeba. No, to je. No, tak si klapku. Jo. Tak.